Já jsem Tomáš a to je moje první flaška. Hrdlo, ne? Tohle je můj první soud. Já jsem Tomáš a tohle je moje první pivo. Jsem Karel a tohle je moje první pivo. Já jsem Pavel a tohle je můj první drink. Já jsem Marcel a tohle je moje první pivo. Jsem Dominik a tohle je můj první drink. Já jsem Jakub a tohle je moje první pivo. Keca! Ahoj. Ahoj. Já mám rád svařené víno červené. Dobrou noc. Dobré, jo? Dobrou, já jdu domů. Já dostanu teda. Já už se hrozně... Děti mě volají. Už se taky všichni opilí. Děti volají. Ale já bych chtěl jenom říct, že 16. tam budu.